kostel svatého Petra a Pavla v Opavě Jaktaři. Pod jeho střechou nacházíme další z památek, které dostaly nebo dostávají novou lepší tvář díky krajským penězům. Rozlehlý farní kostel, na svou dobu velmi moderní, nechal v letech 1241 až 46 postavit olomoucký biskup Konrád. Jaktař tehdy ještě zdaleka nebyla součástí Opavy a jakožto samostatná obec je velmi stará. Historické zmínky o ní se datují už rokem 840. Svatí věrozvěstové Cyril a Metoděj přišli na Moravu roku 863 a podle staré pověsti ve zdejším kraji křtili. A při té příležitosti podle kronik navštívili také tehdejší kostel v Jaktaři. Kostel svatého Petra a Pavla v Jaktaři je jeden vlastně z nejstarších opavských kostelů, je vlastně na tom kopečku, je to prastarý kostel už ze 13. století. A jedna z těch nejdůležitějších věcí je vlastně sakristie, která je jako zachovaná ještě v takovém jakoby přechodném románsko-gotickém stylu. To jsou takové ty masivní žebra, které tam vidíme. Doba románského slohu ještě předchází gotice. V Evropě vládla zhruba v 11. až 13. století, tedy v dobách, kdy si křesťanství v Čechách, na Moravě a ve Slezsku teprve obtížně a mnohdy krvavě klestilo cestu a vytěsňovalo pohanské modly. Restaurátorské práce na budovách takového stáří mnohdy přinesou badatelům překvapení. Málo kdy ale tak šokující, jakým byl nález původních gotických barev, v takové věrnosti, jakou četné opravy během staletí opravdu jen vzácně zachovávají. Při té rekonstrukci, na kterou dal peníze i Moravskoslezský kraj, tak se vlastně zjistilo, že tam ještě prostě pořád původní barevnost na těch žebrech. Takže to je jako absolutně jakoby skvělá věc v tom, že většina těch gotických prvků je vždycky očištěna. Kdežto tady se nám zachovaly i ty původní nátěry a při tom restaurování se podařili všechny odkrýt a dneska vlastně vidíme tu sakristii v té původní podobě z toho konce 13. století. Ten kostel byl vlastně několikrát přestavovaný. Ta sakristie je vlastně to nejstarší, co tam jakoby zůstalo. Potom se přistavil k tomu gotický kostel, který ještě na plášti pořád je vidět. Potom byl zbarokizován. A co je to, když se řekne zbarokizovat? Především si určitě představme přestavbu k všeobecně většímu obytnému komfortu, na jaký si postupně nové a nové generace vlastníků rády zvykaly. Také vkus a móda architektů o několik staletí pozdějších a ovšem historicky zkušenějších čili renovovanému objektu podstatně měkčí a kulatější tvary. Poslední úpravy byly v 19. století, kdy se přistavila věž a další věci, které tam na kostele dneska vidíme. Ale ta jádro gotické, tak tam vlastně pořád je znát, jsou tam vlastně sedile v závěru a především ta úžasná raně gotická sakristie. K samotné sakristii, i když by na to honosně znějící latinské slovo upomínalo, nejedná se z hlediska katolické liturgie o ten nejvýznamnější prvek nebo nejdůležitější prostor kostela. Tím je totiž presbytář neboli kněžiště, jak se říká česky, kde je oltář a svatostánek. Sakristie přesto je naprosto nezbytnou součástí kostela, jeho důležitým zázemím, zákulisím, komunikačním centrem v rámci farnosti. Kněz se tady připravuje na liturgii a ukládají se sem mešní roucha, knihy a další liturgické potřeby. Takže i kdyby sakristie byla úplně maličký prostor, tak je vždycky jako potřebná a naše sakristie v Jaktaři, ta stará, která je prostě velice cenná, je nádherný prostor a velice rád tam jsem třeba teď, když tam vlastně teď už je zní kaple Božího hrobu, tak teď na Velikonoce bude dost frekventovaným místem kostela, protože tam budou lidé chodit na Bílou sobotu modlit Božímu hrobu. A je to nádherný prostor, kam vždycky nějaké návštěvníky kostela prostě vedu, aby se podívali na tu gotickou krásu. To, že se nám zachovali, je takový jako malý zázrak, protože v rámci obnov se většinou ty povrchy hodně se škrabávají anebo opravují. Většinou dojde k tomu, že se ty nejstarší vrstvy málo kdy dochovají. Tady došlo k tomu, že vlastně ty vrstvy držely, takže ten centimetr a půl, který se vlastně teďka vlastně odstraňoval, tak to vlastně celou dobu chránil a uchoval vlastně tu barevnost tak, jak v tom 13. století vznikla.